Co byste si přál pro sebe a svůj odbor pod politický vánoční stromeček? Tak, aby ten příští rok byl stejně úspěšný jako letos, abychom měli dostatek peněz na opravy silnic, aby byla zajištěna dopravní obslužnost, aby nepadal sníh a nemrzlo, a letěl se, aby nebylo velký teplo, a abychom vyhráli volby. Konkrétní dáreček, aby hejtman Martin Půta ustál ten tlak v příštím roce, protože si myslím, že je úspěšný hejtman a že by to chtělo, aby ten trend pokračoval i další.